je to pro mě obrovská motivace, protože vyhrát svůj první dospělý titul a to ještě v dresu Sparty, to byl pro mě sen už od žáku, když jsem navštívil první zápas Sparty, kdy slavila titul tenkrát a vysnil jsem si, že i já bych to chtěl zažít a oslavit se spartanskými fanouškama titul, ale už ne abych byl ten fanoušek, ale abych byl na té druhé straně, jakoby v pozici hráče. Slavit titul v posledním kole, to by bylo by to naprostá paráda. Myslím, že Sparta je obrovský tým a k takovým týmu pracují velký příběhy a myslím, že tohle by byl jeden z těch velkých příběhů a určitě bychom ho rádi napsali a bylo by super, kdyby se to povedlo. Ty budoucí ztráty v posledních kolech nás určitě strašně mrzí, protože vlastně teď jsme mohli tabulku vést, ale teď už se s tím nedá bohužel nic dělat. Už máme před sebou poslední zápas, na který se musíme dobře připravit, soustředit a zvládnout ho, ale to, co se stalo, už stejně nevrátíme, takže teď udělal všechno, teď udělal maximum pro to, aby jsme vyhráli a měli 3 body a pak uvidíme. Zápas s Duklou je vždycky moc těžký. Dukla, je to vlastně pražské derby, i když menší, ale myslím si, že se musíme soustředit hlavně na sebe, tak aby my jsme zvládli, aby my jsme odvedli ten svůj výkon, ten, na který jsme zvyklí, nebo ten, který od nás požadují trenéři. A myslím, že když splníme všechno to, co po nás budou chtít, tak ten zápas dovedeme do vítězního konce a pak ať už se stane, co se stane. Tak Plzeň je určitě favorit v tomto zápase. Myslím si, že Hradec je velmi nepříjemný tým, hraje se ve velmi specifickém prostředí, ale jak říkám, my se hlavně nejdřív musíme soustředit na to, aby jsme zvládli ten náš zápas, tak jak jsme to udělali v Teplicích a až po tom našem zápase, ve kterém zvítězíme, tak můžeme teprve koukat na to, jestli Plzeň, jak hrála Plzeň v Hradci, nebo jak se to Hradci povedlo proti Plzni.